Dobré ráno, vítám vás u nového videa. Je přibližně 9 hodin 20. května a my, až se Hugo vyspí, vyrážíme na naší první společnou dovolenou. Máme ještě teda otevřený kufr, budeme tam ještě něco házet, budeme ještě něco dobalovat. Ale jinak už jsme po snídaní, tu připravovala ráno Míra, měli jsme takový docela poklidný ráno a skvělou noc, takže doufám, že to bude i pokračovat aspoň jeden následující den. Jedeme teda do Harrachova, je to takovej v podstatě byt, přizpůsobený úplně skvěle takhle právě pro rodiny s dětma, protože když jsme na Bookingu zaškrtli všechny naše požadavky, tak nám vyjelo jedno celé ubytování, takže jedeme tam. Ale vypadá to tam moc hezky, je tam wellness, máme právě i kuchyňku na pokoji, takže jsme si vzali i nějaký náhradní věci s sebou, kdyby Hugo nedovolil, tak aby jsme si tam třeba mohli jeden večer udělat i večeři. A cestou se ještě zastavíme v Semilech, protože vlastně Harrachov spadá do toho okresu Semily. A v Semilech je taky jedna jediná prodejna v celé České republice od firmy Matějovský. Asi všichni znáte právě i povlečení, tak my od nich máme jak teda veškerý povlečení, tak i peřiny, polštáře. A říkali jsme si, že bychom se tam rovnou zastavili a nějaký polštáře koupili, protože tyhle ty už nejsou v úplně nejlepším stavu. Tak doufám, že všechno proběhne hladce, že tam v pořádku dorazíme a že si i nějaký vybereme. Máme dovoleno, jsme převlečený, oblečený, najedený. Vezmu tady už jenom batoh, který nám skvěle ladí ke kočárku. Nastrkám tam všechny svačinky, pitíčka, přesní dávky a můžeme jet. Udělali jsme si ještě zastávku tady u Rígrovy chaty Kozákov. Bohužel je teda pondělí, takže rozhledna má zavřeno, ale i tak je to vlastně nejvyšší bod tady, co jsem četla v Libereckém kraji. A výhled je tady pěkný, je hezká viditelnost, takže jsem si vzala brýle, abych něco viděla. A jdeme se tady projít a podívat se po okolí. Sice teda docela fouká, ale tamhle vzadu jsou ještě vidět trosky. Jsme v Semilech, teďko jsme nakoupili v Matějovském všechno, co jsme potřebovali a ještě nějaký věci navíc. Byla tam strašně milá prodavačka. Pak jsme byli asi hodinku, hrozně rychle to uteklo, měli jsme se celou dobu hrozně fajn. Pořád nám chválila Huga, jak je krásný a šikovnej. Teďko jsme teda konečně vyšli a jdeme se tady projít po centru. Doufáme, že potkáme třeba nějakou zmrzku nebo aspoň kavárnu, dáme si něco dobrýho. Thank you.
jsme v Harachově, teďko jsme dorazili. Čekáme ještě teďko vlastně na správce objektu, aby nám předal klíčky. Už nám teda dal i parkovací místo, ale Hugo pořád spí, takže my jsme rádi, že ještě vlastně pán od někud přijede, že zatím se může dospat. Měli jsme teďko ještě vlastně v Semilech zmrzku, takže já moc zatím hlad nemám, ale přemýšleli jsme, že bychom šli rovnou na večeři tady někde, že bychom si něco našli, nebo případně jsem sebou brala právě nějaký to náhradní jídlo, takový nouzový, kdyby Hugo nedovolil, tak aby jsme měli co jíst. A je tady úplně neskutečný klid, úplně tady jenom zpívají ptáčci, až je mi trapný tady mluvit, protože to tady úplně narušuju, ale fakt je tady nádherně. Jo, teď se bude odpočívat. Tady vlastně pod ten rezort spadá několik budov. Pan říkal, že jsou teda po celém Harachově, ale tady konkrétně je jich snad 5, jestli dobře počítám. A tady za tou naší, za C-čkem, je i dětský hřiště. Tak to určitě vyzkoušíme. Tamhle je houpačka, tu má Hugo hrozně rád. Klouzačka vypadá taková malinká, tak to by mohl taky zvládnout. Tak snad se nám tady bude líbit. Tak jsme tady. Máme tady vlastně takový regulérní byt. Postel, skřínky, noční stolky, tady máme takhle jídelní stůl, vzadu gauč s křeslem, tady je pro prcka ještě postýlka a dokonce jídelní židlička, to jsem ani nečekala. Mají to tady krásně vydekorovaný, fakt domyšlený do detailu, ta tapeta je nádherná, ty to vidím, to je fakt krása. A tady za mnou je takhle kuchyňka, takže tam je taky veškerý vybavení, kávovar, říkali, že jsou tady i toustovače, rychlovarná konvice, plotínka, takže opravdu, když chcete vařit jakoby na hotelu, nechcete žádný restaurace, tak tady je to úplně ideální. A máme tady i balkón, jsme teda ve druhém patře, i posezení tady je a výhled takhle do přírody. Je hned les naproti. A pod televizí nás čeká ještě, teď mě všichni milovníci her zabijou. PlayStation, Xbox, nevím. Takhle se mi směš, nevím. Jsou tady hry k dispozici a teď koukám, že i Netflix, Disney Plus a HBO Max, tak to je super. Je, a tady pro nás starochy ještě stolní hry, tak to je super, tyjo, i karty, double je tady. Oh, to je skvělý, to je úplně výborně vybavený. Tady z chodby se dá jít právě buď doprava do toho obývacího pokoje a nebo rovně, kde je tady koupelna. Naštěstí máme vanu, krásné zrcadlo podsvícený, umyvadlo, záchod a ještě to peníčko. A nevím, jestli jsem to říkala, ale já už jsem tady před 10 lety byla. Akorát se teda trošku změnil koncept tady toho ubytování. Momentálně Mírovi ten pán říkal, že už je to v soukromém vlastnictví, takže už to tady asi neprobíhá jako hotel, ale dal tady nabízet tyhle ty ubytovací služby. Ale hlavní rozdíl je v tom, že vlastně nebudeme mít takový ty typický hotelový snídaně, ale teď jsme dostali možnost si vlastně online objednat a ráno nám to donesou na pokoj. Takže je to takový, že tady vlastně bydlejí i normálně lidi, jsou tady ubytovaní, nebo je to jako Airbnb. My jsme to teda kupovali jakoby přes Booking, takže to mají takhle různě rozdělený soukromí firmy a ty se vlastně starají o ty svoje nájemníky, nebo jak to mám říct. Takže už máme objednanou snídaní na zítra. Máme tady právě i ten kávovar, tu konvici, všechno, takže je to spíš takovej, řekla bych, pokoj s donáškovou službou, než vyloženě jakoby hotelovej pokoj. A my se jdeme teďko ještě projít, uvidíme teda, jestli cestou skočíme někam na večeři, ale já teda upřímně hlad moc nemám, ale aspoň se podíváme, co je tady kolem. Tady kousek za naším ubytováním je ještě bobová dráha, tak se jdeme podívat, jestli bychom mohli jet i s Hugem, nebo případně jenom sami, že bychom si ho vystřídali. Ale mají tady otevřeno denně od 10 do 17, takže to bychom asi měli i čas, že bychom to stihli. Máme už 9 hodin večer, my jsme se teďko vrátili z restaurace. Nakonec jsme se teda rozhodli, že půjdeme na jídlo. A dostali jsme tady tip na místní restauraci Terasu. Úplně nádherný interiér, příjemný personál a fakt dobrý jídlo. Takže jsem ráda, že jsme neprohloupili a šli jsme tam.
Míra měl svíčkovou, já jsem si dávala dýňový noky s tofu a se špenátem a bylo to moc dobrý teda. Podělila jsem se i s Hugem, protože jak jsem říkala, tak ty noky byly dýňový, takže vlastně zeleninový a vlastně asi jeden celý snět a chutnalo mu to. Šli jsme se tam ještě vlastně projít v centru Harachova a teďko jsme dorazili zpátky, přinesli jsme si na pokoj kufr. Míra teďko koupe malýho, já se tady snažím trošku vybalit to, co budeme potřebovat, aby jsme trošku nějak přežili noc a usnadnili si to. A tady to rovnou ukončím, my se uvidíme u dalšího videa, u pokračování tady z toho našeho malinkýho wellnessu, z naší vlastně první dovolený. Tak se mějte hezky a ahoj.